Ahoj, jsem Maki a vítám se dalších smíků. Dneska tady budeme pokračovat zase v naší rodině. Tady takhle na začátek, tady mám dotaz ohledně naší kuchyně a našich rohů těhletech. Dvě slečny se tam ptaly, jak jsem udělala tyhle ty rohy. Já vám to ukážu. Není to, myslím si, že u každé kuchyňské linky, ale zrovna u tohletoho typu to je, což teďka upřímně nevím, který typ máme, ale jo, tenhle ten klasický moderní typuju. Ten je v základní sestavě jakoby simíků a vlastně to jsou tyhle ty rohy. Když si jakoby rozkliknete tu danou kuchyňskou linku, tak tam máte vidět, že jo, samozřejmě barvy a po případě, že si to můžete měnit za rohové skřínky a vlastně ty rohy vypadají takhle. No, jakože prostě u té kuchyňské linky si to můžete vyměňovat, takže to je fajn, takže teď už víte aspoň, jak se to dělá. Je pravda, že u některých linek je něco jiného. Většinou tam jsou tahle ta základní těch pět, ale u některých je i něco jiného, což teďka to zkusím najít, protože to teďka nevidím, že jo. A vlastně si to vždycky doskliknete pomocí těch koleček. Tady ještě dodatek, který má jinou kuchyňskou linku a u těch jde vlastně dělat ještě kulatý, jakoby někde jeden prostor. Kulatý, že vlastně můžete mít jak rohový takovýhle, tak vlastně si můžete udělat i kulatý v podstatě barovej, nebo prostě barovou část, která je kulatá, což je zajímavý a je to zrovna z dodatku relaxování, něco takového, lázně nebo tak. Třeba teda tento má taky, to byly zrovna jako s podnikáním práce, takže i tenhle ten, to je zase město. Klasicky, jak máte vlastně velký město, to, jak jsme v něm hráli minule někdy. Takže to, jenom abyste takhle věděli na začátek, jak se dělá kuchyňská linka a tyhle trochy. Mám tady strašně velký dotaz. Já jsem jakoby teďka nehrála, přiznávám, ale postavila jsem nám baráček, že bych se chtěla přestěhovat, protože jsem říkala v pár dílech, že mi je strašně mrzí, že tady nemáme zimu. No a vlastně teďka úplně na začátek se rovnou na ten baráček kouknem, nebudu se tam stěhovat, bude to záležet na vás. Zatím je v procesu vytváření, bych asi řekla, myslím, už nevím, ale chci vám ukázat. Takže je v procesu stavby, kdy vlastně jako jakž tak všechno je jakoby dodělaný, jo, akorát ještě prostě vybavit různý kousky. Je to jenom první podlaží, což je u mě dost nezvyklý, bych řekla, ale udělala jsem ho fakt do takového strašně zajímavého stylu a mně se strašně líbí tenhle ten můj kus, jo, prosím, moje jako obývací pokoj se mi strašně líbí. Je malinká, máme tady vlastně jednu koupelnu, jakoby v celku velikou, je to do světlý barvy udělaný. Myslím si, že dekorace, jo, tady mám jenom na záchodě, což je strašně zajímavý, sakra, tohle brát nebudu, což mi přijde strašně zajímavý. Máme tady ložnici, která je připravená vlastně i pro pracovní místo. Obývací pokoj, ten je úplně úžasný, teda mě se líbí. I kuchyňská linka se mi líbí. Zase jsem to udělala do modrýho stylu, tady jsem si s rohama přímo nevyhrála, tady jsou rohy jakoby kulatý. Tam nejsou jenom trouhelníky, ale jsou tady malý klasický čtverce, tak to. Mám tady rovnou přichystaný jakoby dva dětský pokoje. Pořád máme dvě holky, tak aby každá měla svůj, ale to není jakoby vybavený, to bylo jenom takový námět. Mám tady i pro kreativitu klavír a celkem se mi zalíbilo tohleto obří akvárko. Ještě tam nejsou teda žádný ryby, protože mi tam nikdo nebydlí, že jo, takže je tam nemohli pořídit, ale líbí se mi to. Co se mi líbí dál, tak tady mám jakoby zakrytou v podstatě další terasu, když vlastně to postavím celý, tak já si myslím, že jsem tam udělala, ano, přístřešek. I na druhé straně je přístřešek, ale tam to není vidět, tam mám jakoby ty stromy. A mega se mi líbí tady prostě tyhle ty stromy. Sice jo, trošku to zavází ve výhledu, ale líbí se mi to. Líbí se mi tady cesta prostě sem. A samozřejmě bazén. Ten nesmí chybět, protože máme mořskou panu. Takže to je můj takový návrh na přestěhování. Pokud se vám bude líbit, tak mi to napište do komentářů. Po případě se přestěhujeme, po případě ne. No, máme tady opět naši rodinu a nějaká slečna mi tam psala, že strmy strašně závidí, že mi už jakoby tohleto, ten kojenec se plazí. Já nevím, já jsem se zatím nesetkala s tím, že by se mi neplazil hned. Jestli si to nepleteš třeba s miminem, jo, ten kojenec prostě se plazí, i to batole rovnou se plazí, akorát co je rozdíl u batolete, tak z začátku, když nemá nějakou první úroveň toho chození, tak nesejde schody. To je jediné, co jako jsem vypozorovala, kde by jako mohl být nějaký problém. Co bych určitě chtěla zkusit, tak je vyzkoušet první jídlo naší Roxy. Roxy se vám líbí jméno a líbí se vám i to, že jsou vlastně každá jiná, že jedna je zrská a druhá je hnědovlasá. Mně se to teda taky strašně moc líbí, protože aspoň nejsou stejný. Mama nám přišla z práce,
Volá mi šéf, klidně si to zvedni, ty se hlavně najes. Teďka nevím, co jsme jí dali, myslím, že mango, pokud se nemýlím. Vypadá to zatím fajn, myslím, že i minule jsme dávali tátou to jídlo. A vypadá to, že jo, že jí to chutná asi. A tohle fakt nechutný lidi. Teďka můj synovec se taky začíná, jakože už trochu krmit takhle jako by těma příkrymama, že ochutnává. Řeknu vám, je to fakt tak v realitě. Ten je vždycky tak zablitej tady úplně všude, protože si do toho šáhá, prská cokoliv a je úplně, no, špinavý jako prase. Taký malý prasátko, to je jako fakt. Smutná, ty chceš se chrápat, no tak co to je jako, no ne, už jsi šťastná. Ale chceš zároveň spát. Jož, hež, Maria. To dítě chce jenom spát, to je tak úplně o ničem. A posadíme tě sem a buď budeš spát, nebo ne, je mi to jedno. Já si připravám tady jakoby v těch simíkách strašně. To je jak jako, že za jednou zase řveš. Že jsem jako bezcitná k těm dětem, nebo k těm batolatám, miminkům, nebo prostě tak. Ale já nevím, mě to nepřijde tady jako až tak roztemlý jako v té realitě. A hlavně když to řve, mě to úplně tahá ty uši. Dobrý, vypadá to, že uklebavka pomohla. Já bych stejně chtěla nechat vydut. Já jsem sice říkala, že počkám ty 4 dny, než jakoby se mi to samo dá, aby vyrostla, ale jim možná nechám vyrůst, protože tohle je takový o ničem a prostě si zatím stojím. Dáme jahodový dom. Já nevím, jestli jsem teďka dělala týhletý. Ona si hraje s prankama, no to je tak hezký. Ty jsi tak roztomilá. Přidáme narozeninové svíčky a necháme přinést Roxy. Já vím, že sice spí, ale to nevadí. V této chvíli vydrží, prostě ji chceme nechat vyrůst. Chceme už si hrát s batoletem a určitý. A mám rozbitou myčku, koukám. Spoukli jsme to. Co by se jí mohli okouzlující blázněma nezávislá, většina spokojíma. Dáme nezávislá, to taky většinou nedávám. Takže dáme nezávislá. Vážně máš krátký vlasy? Vypadáš jak kluk? Vypadá, jo, rozhodně vypadá jako kluk. Takže ji rozhodně musíme změnit. Ale má moc hezký oči, tyjo, skra, kdo má ty zelený oči, mě to tak zajímá, Vendel to není. Po mámě to máme, dobrá, tak to jsem ráda. Hnědý vlasy bychom mohli dát trošku jiný, než co měla ta minula, i když teďka už upřímně nevím, jaký měla. A má takový frňáček jiný mi přijde. Dáme jí s ofinkou, to bude hezký, musíme jí to změnit, bohužel úplně všude, si to tohle taky hezký, jo. Ježíš, tohle je taky roztomilý, sakra, to je dilema. Ne, dáme jí, a tohle taky hezký. Ježíš, to, já budu asi hrozná máma. Myslím si, že máme kočku. Máme Čiču, jenom musíme teda změnit postýlku nahoře. Já bych ji asi jenom předělala z týhletý, že jí to necháme, sakra. Jak hrát tuhle bavku, já to chci změnit. A jenom, tak to budu muset koupit, že jo. Takže očividně, když tam dáte ten kolotoč nahoru, tak už bohužel to nemůžete změnit na to batolecí postel. Nevadí, tak ji uděláme takhle. My chceme tu světlo... Ne, tohle je hnusný. Tohle je hezčí. Aj, to je taky hnusný. Ale to řešit nebudeme, ne? Takhle je to vylepšit. Konverto. Ne, na postýlku nechce. Prcek, myslím si, že potřebuje maximálně najíst. Takže jí něco uděláme. Nebo teoreticky nemusí být tak líná, že jo? A packou si... Počkat. Packou si nabídnout? Ježíš, fakt ona bude vlkodlakem. Cool. Takže i starší máme po tátovi, i když, jako chápu, měla větší šanci být po tátovi, protože máma ještě nebyla vlkodlakem, ale mladší je, teda po mámě, vlkodlakem, teda se stane. Jestli to necháme tak uvidíme. Já jsem říkala, že to chci pak po čase změnit, aby jsme měli takovou multifunkční rodinu, takže uvidíme. Ale zatím je fajn, že jí máme po mámě. Aspoň nebude sama máma, což se mi líbí. Když mám takhle jakoby noc a malá Roxy vlastně nechce spinkat, tak ji asi necháme si hrát, učit se takhle přes tu noc a pak vlastně nic. Pak bude spát přes den, protože stejně jak ji pošlu do školky, kvůli tomu, že oba dva rodiče mi jdou do práce. Ježíš Mara, bolest z klubání tesáčku, to musí být nový. U té první jsme to neměli, pokud se nemýlím. Sakra, ona mi nevleze nahoru. Sakra. Dobrý, tak sem přidáme postel, protože, no, jsem líný člověk. Nebudu kecat, ale vy už to víte. Takže nebudu budit rodiče a ona si prostě hajne sem. Spinkat, běž spinkat hezky. Ona si šla, chtěla hrát s kytkama. Starší je, prostě zrusakna. Když má všichni se mi probouzají o půl pátý, no co to je?
sakra, tady mám bordel, mami, pojďte uklidit. A trošku pomalejší uklid, jo, asi kdyby takhle dělala takhle pomalé, jo, tak by asi, ty vogo, nevím. Nevím, ale uděláme snídaní, protože se určitě budou chtít najíst úplně všichni. Ano, probí se mi táta, skvělý. To jsem si vždycky přála, jo, ty jsi vám dort. Má dobrou postavu, takže si to může dovolit. Já to mám poškrábaný, já to měla poškrábaný, tu židli, no to je taky, ty vogo. Nepraktické to, když jste vlkodlakem. Ničíte si nábytek. Noc ve městě, že jsme si došli na rande s taťkou učit omluvat. Nevím, asi myslím si, že je důležitý, nebo důležitý. Jako je fajn tady si asi už s těma i dětma jako více prostě učit jakoby omlouvat cokoliv i něco jiného, že to je fajn. No prostě víc jako osobností tomu dítěti asi dáváte. Nebo jako v těch simkách obecně je víc takový, jako víc, já nevím jak to popsat, jo, ale víc lidskosti, zní to divně, ale asi jo. Prodáme tady brambory. Odplevíme to tady, sice jdem za chvíli do práce, ale on to stihne, teda bude muset. Jako neříkám, já jsem na tohle ten barák strašně pyšná, že jsem ho předělala jsem ho, protože ta předělávka byla celkem zálusk to udělat do vendových požadavků, ale jako v rámci možnosti jsme vytvořili dobrý místo, si myslím, ale mohli bychom se taky přestěhovat. Další rok si jsme právě osvojili dovednost chodit na noční. Budeme to muset trénovat a pak si třeba na ten nočník i dojde sama. Jasně, ty si chceš hrát, ale zároveň máš hlad, tak si běž chvilku hrát a zároveň teda ti něco uvaříme, protože to by bylo celkem důležitý. Něco třeba Cezar salát, to by asi dítě mohlo, teda Matule. To není tak hrozný. No ale během toho, než co táta bude jakoby vařit, tak asi necháme něco si přát. Necháme vyrůst jak rodiče do dospělých, protože jsou mladí dospělí, tak do dospělých. Není to nějak zvlášť jiný, furt je to stejný. Takže to, ale zároveň teda necháme vyrůst i naší malou Kassandru, kvůli tomu, že chci, aby už byla teenager a chci jí najít první lásku. V příštím díle. Teda spíš někým se seznámit, aby to nebylo tak špatný. No a co bychom jí dali? Já jsem řekla, že jí chci mít jako kouzelníka, nebo uvidíme, jestli teda zkusíme i tu vílu, ale to jsem řekla v minulém díle, že tam se mi nelíbí, že tam není čeština pro vás, takže tak. Takže vůbec nemám pár, co udělám. Co chceš být? Vzdělána? Možná jo, tady je vlastně čáry a mágy, tak přímo uděláme přímo jakoby pro tebe a dáme ti, že budeš romantička. A zároveň teda je i morská pana. Jupi, ještě si teda necháme vyrůst tátu do dospělýho, ať už to máme všechno jakoby z krku. A vlastně má Roxy, jo, tak chce spát, ale nejdřív se prosím najíst. Najez a pak mě běž spát, to už mi asi v celku jedno bych řekla. Ale spát už můžeš jít sama, tam už dojdeš sama. Tak, jdem se podívat na naší Kassandru. Pokud máš tak utlej pas. Naše makanda je celkem mačka, bych řekla, stále, i když je štíhla, nebo hubená, nebo jak to mám říct, a tátě je vymakaný. Tak zatím tahle postava se mi nelíbí, přiznávám, nelíbí, je to moc hubený. Takže ti jdeme změnit, trošku vylepšíme ti vlasy, protože, no, nebudu kecat, ty vlasy se mi taky nelíbí. Jo, tak než změníme tvoji stránku a pak se podíváme na tu mořskou stránku, protože už vlastně je tam daná. Ty máš piercing, ok, necháme ti piercing. A něco, co není tak vidět, tohle mi přijde úplně extrémně jako viditelný, ty vogo, zrovna, že máš ještě zelenou tu kuličku. A necháme ti ho, nevím, jako já, mně se celkem líbí v nose, jenom jako tady pecka, ale někomu to prostě nesluší a ten piercing nahoře ti klidně nechám, ten mi tam jako nevadí, teda zase, proč to sakra máš zelený? A mě ti to, aby to tonelik nebylo vidět. A nakonec má hnědý oči, neměla předtím taky do zelena? Teďka upřímně nevím, ale má hnědý oči teda po tátovi, ok. Změníme ti vlasy. Máš je zrzatý. Když jsi zatím jako mořská pana, tak si říkám, že by bylo fajn, nevím jaký ti dát, ale nějaký jako zajímavý možná, nevím, má takový zajímavý obličej. Nepoznávám tam jak ani Vendu, tak ani Makandu. Dobře, necháme krátký vlasy, ale ne až tak krátký, takže asi, nebo neměla tyhle ty předtím, teďka si nejsem jistá. Ale co určitě jí teda nechám udělat, tak jí trochu namaluje. Jo, tyhle ty vlasy měla, tak ty jsou opravdu jako fakt echt krátký. Přímě nevím, kde jsou ty, co jsem viděla. Jo, tyhle ty jsou delší a to vypadá mnohem líp.
Co ji určitě udělám, tak je trochu ji namalujem, protože je strašně vybledlá a má strašně malý oči, nevím po kom, ale dáme jí trošku ji namalujem, ať není tak vybledlá. Ale něco decentního, že co si budem, je to teenager, takže jako chtěla by to asi něco decentního a zrovna emo z toho fakt dělat, z ní nechci dělat. Ježiš, teďka je taková furt dítě v tom obličeji. Na postavu máš jako teda fakt hodně hubenou. Prsa máš, ale pas máš teda hubený. Možná se to pak časem změní, ale to uvidíme. Ta kombinace, ta se mi líbí, takže nechám tuhletu. Ok, necháme ji takhle. Jdeme se podívat na tu mořskou panu, jak bude vypadat a... Oh můj bože, tak ta... ocas. Na to, že tátu máme celýho do červený. Tak ona má dobrý ocas. Tobě ho necháme do co tak ti zbědím vršek, protože... Že bysme jí dali úplně celou do mořský pany. Jo, ideál, takhle ji nechám. Nic víc, možná doplňky bychom ti mohli dát nějaký k tomu. A dokonce i nechty bychom ti mohli dát, vidíte, to bych mohla taky dát v klasický verzi. Trošku tě určitě nalíčíme, protože tady to zrovna asi by chtělo trošku nalíčení, teda ne úplně takovýhle, ale něco málo by to asi chtělo. Jo, nechám ji takhle, koukneme na ty nechty tady. To vím, že přidávali, ale furt jsem vždycky nevěděla, kde to je, protože zrovna jsem ten typ člověka, který by tady totálně očumoval všechno, co je novýho, jo. Oh, dokonce máme i nechty na vlakodlaka, ukaž ty pazdrátky. Ono to, nevím, škoda, že to ta postava obecně nedá takhle tu ruku, protože není to fakt vidět a tyhle ty teda vypadají zajímavé, dívím se, že nemá i ty bílý, to jsem trošku čekala. Do modrý, barevný, jasný. Ne, tenhle ten styl není to tolik vidět, jo. Všimněte si, to prostě není skoro vidět. Já vám to tam zkusím pak přiblížit. Ale bohužel bylo by to hezčí, kdyby vám ty pazoury takhle tam třeba dali jako klasicky ve studiu třeba. A vy byste to mohli hezky vidět. Tak, pojď se mi ukázat. Jo. Pecka, mi se líbí lidi. A ty nechty jsou taky moc úžasný. A samozřejmě, jdem se podívat na... Náš, jak to říct, na náš ocas v akci, protože ho chceme vidět v akci, protože ten je fakt úžasný. Oh, ježiš, to vypadá tak libově, fakt úžasně, bože, ta kamera, to je hrozný. Oh, fakt moc dobrý, fakt se jim povedla. Je, máma zrovna se z ní stala ta, to je dobrý. Zkusíme říkat se ztracenou kontrolu. Dobře, tak se jí to nepovedlo. Ona na to moc štěstí nemá. Víš co, dělej si co chceš, je mi to v celku jedno. Pokud něco zničíš, tak to opravíme. Naše dcera je fakt boží, bych řekla. Fakt boží. Je, jak to, že tě máme vyděšenou? Vlkodlak nad sebou ztratil kontrolu a teď řádí. Vždyť je to tvoje máma, vždyť máš ráda, sakra, co děláš, když ještě nic se nedělá. Bože můj. Takže se s tím vlkodlakem nedá takhle interakovat, když jako zuří, protože jako třeba uklidit to nebo něco takového. Bylo by to hezký. Pomáhat s rodinou jako dobrovolnit. Má si ještě nějaká míru milovná, sakra. Tak uvidíme, že má, co se jí bojíš, bože. Ach jo, ta má fakt v životě těžký. No nic, já bych to tady asi ukončila, nevím, jak to bude dlouhý. Proto vážně, nevím, jak to bude dlouhý, protože uvidíme, až to se stříhám, tak jak to bude. Vy mi napište do komentářů, na co jsem se ptala a příště budeme hledat lásku naší dceři. Teda první lásku, takhle první lásku naší dceři, takže tak. Mějte krásně a čus. Ještě takhle na závěr, tak vám musím ukázat jednu interakci, co jsem teďka na ní přišla, jo, chápeme se, a musím vám ji ukázat. Tím, že máme malou... Rosie, taky Roxy, taky máme jakoby vlkodlaka, tak ji budeme učit vidět a já to chci vidět s váma. Teďka ji učíme teda omlouvat, jo, ale pak. Ježíš, to bylo sladký. Takhle ještě máme učení teda Roxy vítí. Vypadá to fakt úžasně, už se těším, až bude zase větší, ale zatím si ji necháme takhle. Tohle je fakt už konec, takže se mějte krásně a čus.